Sportovní parku Ostrovské nemocnice slouží veřejnosti již 7 let. Provozuje od roku 2013 a je přístupný široké veřejnosti i pacientům nemocnice po celý den vždy od 1. dubna do 31. října. Chodí sem školy a školky, v době letních prázdnin i dětské tábory. O víkendech tu celé rodiny využívají ohniště či multifunkční hřiště. Jeho vybudování stálo zhruba 32 milionů korun a roční provoz včetně revizí a oprav stojí nemocnici téměř milion korun. Péči o zahradu a herní prvky zajišťuje správce parku ve spolupráci s technickým oddělením nemocnice a brigádníkem, který je v parku zaměstnán. Herní prvky jsou každoročně kontrolovány certifikovaným revizorem. K nejnavštěvovanějším atrakcím patří trampolína a lanové centrum. Právě tyto atrakce bývají často poničeny a provozovatel je musí do dalšího opravení uzavřít. Prioritou je totiž bezpečnost návštěvníků. Vstup do parku a na všechny atrakce je bezplatný.